Marku, návrat do chomutovské sestavy je trošičku hořký, přesto se zeptám, jak jste si ten zápas znovu v chomutovském dresu užil? Jo, tak jako docela jsem si dost zahrál. Jsem začínal vlastně ve čtvrtý lajně, pak jsem pokročil do třetí a pak jsme se tam nějak točili, že jsem hrál docela dost, ale škoda, že jsme prohráli, no, šance byly na vyrovnání, možná na výhru a škoda, no. Jak moc vy osobně vnímáte to, že vlastně ten váš přesun je na měsíc? Tak já ani nevím, jestli to je na měsíc. Já jsem to měl na měsíc teď do Kadaně, takže já vůbec nevím, jak to mám, takže já jsem teď prostě v Chomutově a teď hraju za Chomutov a uvidíme, co bude. Předpokládám, že jste asi rád, že jste se vrátil do Chomutova. Tak jako jo, jsem rád, jako sice to je vlastně letos to je jedno, kde hraju, jestli v Kadani nebo v Chomutově, liga jako liga, ale tak jsem chomutovský hráč, tak si rád za Chomutov, jo, to je jasný.